se chtěl podívat právě na ten. Takže pro piloty mám co? Jedno vítězství, 2 ze 4, 6 z 30. Já potřebuji vlastně 2 letadla, když je to 6 násob, když je to 3 násobek. Já ty tanky mám splněný, ale tohle mě nějak nezajímají. No jako, já myslím, že od toho Francouze, ale když to půjde, tak bych bral i toho Virlinda. Už mám tak jako do sbírky. No jo, tak jako já bych se ho nebránil, ale zase bych se kvůli tomu trápil s těma ventama, tak to mě jako nechává nějak klidný. Tak mě to zatím jako fakt baví tohleto. No ten jako styl mi vyhovuje. Když jako nějaký vyšší tanky, tak tam mě to asi přestane bavit, no ale... Vidíš? Tu 4 na zádech? Nevidím, já jsem daleko. Jo, vidím. Proč 4 zrovna? No, protože má jako točí se se. A zajímavý tvar. Ale už tam jde jedno metečko. No, vy jste teda dobrý váček, ty jo. On tady určitě vyjedou do boku a parchantí. Ještě skáčou vody. Já jsem viděl tečko tam vjet, zase. Jako, ale hodně daleko, jo. Viděl tam za koleje, jak je taková ta bouda, ten přístřešek, to depo. Nebo nádraží, nebo co. To tečko, ty jo. To je někdo hoří? No už tak chvílí. To je on, to je ten dopsák. On to tam přijel. A já tam nevidím přes ten kousek, tyjo. No. Už ho zabilo. Vymyslel, jak s náma věbe. Jak jsi daleko od toho háčka? Jo, už tam nahé. To mě nevadí, jako teď to nemá cenu vlastně to. Kdyby si mohl ty eventy jakoby naflákat do zásoby, tak bych to bral, ale takhle to vlastně nic neřeší. Však jako do zásoby. No jako kdyby si dneska splnil už na zítřek, tak by to šlo, ale když to nejde, tak to nejde, že jo. No jasně, tak jako to chápu, no ale... Ale říkám, jako mě tohle to baví, za prvý jsou na obou stranách tanky, jako, které se mi líbí, jako si mezi. Ano, ano. Jako jo. Je to vyrovnaný event, je to zajímavá mapa, je to prostě... Pěkný tanky. A má to smysl nějaký, není to taky prostě bez lidí střílením. Tyvo, já teď koukám, že už máme 3 lidi v garáži. Jako jak? Po první smrti, tyvo. A jednou dokonce bez smrti, tyvo. A tomu už jako úplně nerozumím. Sabotáž. Očividně. A včera říkám, mě to strašně bavilo si Megan vítat včera. No ne, ten mik úplně nesedí, obtížně se mi pilotuje. Opravdu to sedí, že ten mik byl obtížně na pilotáž. Jako nebo nic jednoduchýho, jo, ale ono se ta výzbroj, tyho, proti tomu webku byla ultimátní. No, hele, já ti řeknu, já jsem tu bitvu natáčel, jsem si dal pak ještě, jak jsi šel spát, jsem si dal ještě pár bitev. Já jsem tam v jedné bitvě 4 kily, což jako mě pomohlo splnit vlastně ten počet těch 12, jo, co musíš si zabít v té bitvě. A byl tam týpek, který lítal v migu a dal 6 štuk. Na jeden let pak šel už přes zbroj, to měl tam ještě poslední 7, ale to už neměl náboje evidentně. No hele, já jsem v jedný bitvě se střelil 2 štuky a 1 bevko. Ale ta 1 štuka se nepřipsala, ta se připsala venku. Přitom já jsem jí ustřelil křídlo, ona jenom lehce smrděla. Hele, BTčko, od našeho spawnu. Od našeho? No. Ty, já na něj nemůžu střílet, já mám za náspem. Jede po hraně lesa od našeho...
Já nevím. Jo, tamhle, už ho vidím. Pěkně. Jo, tak ten došel dobře. Já jsem si říkal, že tady někdo takhle přijede záludně lstivě. On po vás šel, tak jsem přejel násep. Ale já jsem byl na tom vyvýšeným pahorku a furt jsem nemohl střílet, ale je to nízkej tank, ty jo. A proč jsem si vzpomněl, jak nás předtím tady objeli, že jo, a říkal jsem si, to bude to samý, teď konc. Tady se střílí, já už ho vidím. Trefa, ale jen oblatník, no to je smůla. A zase ty vole, dingl ho to. A ani asistenci, nic, ty vole. Potrlo ho? Pefko. Čurák. No, to je lůl, ty vole. Jak jsem to viděl, že jak sklopený proti zemi, týhle věc. To bude. Hele, trasírka po tobě. Jo. A se vystřel mu dvě. Ty ho furt jede, ty vole. Ale ještě mě neprobil, to teď mi něco zablocil se. A to byla jiná trasírka, to byla bílá. No, no, no. Ok. Kam odjeli ty naši buzeranti, jo, tam jsou. To stříjí a zleva, ty vole, ale to byla červená. Zleva, no. Jo, tam jede BTčko po poli. No, no střílim. No, ne, ještě bílý vlevo, jako podél kolejí. Vole, tak kolik to potřebuje? No tak, ty vole, měl že tak to ty vole. Mám dva mrtvý, hele, tady něco. Ty no. Něco od Ačka. Ačko berou. No, díky, už jsem dostal, mám dva živý. Jo, taky, jo. Hele, házím tam Martinu. Hodí tam taky, jestli můžeš. Jo jo, hází. Ale objíždí nás ještě zprava ten Xindl, tyva. Nemáš, že se radši. Ještě šturmovik, tyva. Ty vole, jsem skoval ten vagon, tyva. A už ho vidím. A nevidím nic. Taky ne, no. Toho střílí, a co to je, ty vole, to je... To kůří za mě. Teď dostal zase. To se hoří. Má zabitý ho nabíječe. Já jsem mu zabil tři lidi, tak já to nechápu, protože ještě není mrtvej. Pěkně. No já jsem tam celou dobu čuměl, vlastně jsem si ho nevšiml, jo. To nechápu. Ty vole, BTčko za náma zase. Tak jde, pojď do zóny. Šturmovik. Já to vedečku nevidím. No stojí tam co stály ty buzíci, jo, jenže oni už jsou asi vystřílený. To je normálně, to je lidský. Ale jsou. No, tak jsem ho strestal za to, že po mně vystřelil. To bych Maďar. Bělý, to je ten samej, co jsem ho zabil předtím. No, je to Maďar. On chodí, tohle, pojďte na mě. No, ty vole, ti tam pěkně hodil dárečky. No, to jsou stovky, ty. Jako s těch strach nemám. Ale musel jsem popovět, ty vole. No, no. Možná musím znovu dobít chlapa, ty vole.
Tak já popadnu se na palpost. Já si musím dobrý chlapa. Jo, jo, tam je hodně, tam jsi zástup. Zástup ke šichtu, tyjo. No, přijde v tom laku, ty. No, tyjo, go. Hele, já se budu útočit ten šturmovik. Tak uvidíme, jaký to je frér. No, bude útočit na tebe nebo na mě? Na mě. Ty vole, dostal. Ty vole, hodit bohu blízko. Ty vole, pobouchala se 2 metry za mnou, ty vole. Ale smrdí, smrdí mu to. Tak ty už si napíšeš. Pátá je rtěna ještě. Tak pojď, počkám na tebe. Jo, oni došli zrovna munice do kulometu, ty vole. Trefil jsem ho. Mám poškozený pás. Ale jenom z kulometu. Já ho taky trefil, ty vole, ale... Jemu něco chybí, klapka nebo co? Nevím, nezdá se mi. Můžu se mu připsat, ne? Ach, je to šturmovík. No, má s tím očividně potíže s tou protáží. No. Já se tady zašiju takhle tady na silnici. Akorát nevím, jestli koukat doprava nebo doleva. Asi nevím, co to je, to asi... Ještě slyšíme tu větrnu nebo co? U nás jsme si ho nebo našel spawnu, to asi máš. Jo, tam Panzer 3, no. To co ta Artina, co jsem padal? Dohaz to možná někdo z našich. Pojď, jsi nabral tolik bodů. No, souboj s tím šturmovikem a pak jsem tady třeba do lesa po těch tancích. Už mám pocit, že chcí po ten Panzer 3, co tady jela. A taky už jsou slušně vystřílený. Ne, to cípe na UCčka. Já bych to možná asi vylezl směrem. Vidím něco a nevím, co to je. A kde jede, jede to od našeho spawnu. Já furt nevím, já se to, řekl bych, že ta Panzer 38, ale úplně jistý si nejsem. Tě. Jede to po náspu, že jo, ale je to Panzer 38 asi. Jo, on to má nějak divně, jako divný patvar, tý. On tam má asi ty kanistry, proto to máte, ty vole, co to je? Mm-hmm. Panzer 38, je to Panzer 38. Máme vůbec něco takového? Jo, máme. Máme. Kolik to má jenom nic moc, ty jo. Hele, došel mi. Došel. Ty jo, já nemám ani asist, jo. To je nekázeň. 18.40 nemůžu. Tohle ten má 7 kilů, ten týpek první náš, tak to je taky dobrý zlobiják. Ale tak já bych jel asi to, buď si to do zóny. A nebo by se dal na Cčko, nebo kde Ačku, tak nebo C, Bčku. A jdu si do zóny, ať mi skáču body. Jo. On se pak bere jako aktivita snad. No, teď jsme zase docela vystřílený, ty dva cíply, tři. No, ty jo.
Já bych možná to ještě neposilňoval, tu obranu toho Ačka. Jeden, dva, tři, čtyři lidi by měli mít v tankách, teoreticky. A se letí, tyjo, třeba letí. Z Ruska. Ty vole, no. To první je stíhačka. Je to jak s bombama, ty vole. Tak už se otáčím. To jsou všechno jaky. A jdou na nás, je u háčku. Jo, to je rychlý. No, se tady neodhodil bomby. Ale já jsem mu nasypal hodně, ty vole, podívej, jak čedí. No. Já jsem možná střílel z kanonu, no, ale... Otáčí se. To jsou všechno jaky. Vidím štuku. Ten jak to zase trpůj, to asi má dost. A běží, že by mu to mohlo chcípnout, že by mohl dojít. Vypadá, že ztrácí výkon, ale ne, ještě se točí, ale asi chce jít do útoku, tak pojď. Jo jo, jde za ním ještě druhý jak. Ty vole, pěkně. Ty vole, tak tomu říkám ponížení, bejt se střelený v jaku. V jaku, ty vole, tankem. To ten druhý jak taky spadnul, ne? Jeden jak byl sestřelený štukou, takže ještě jeden jak. Byl tady ty dělíky po tý... ...tý kanonádě, tyjo. Ty vole, beru C-čko. No, asi se tam budem muset vydat, tyjo. My máme 1, 2, 3, 4, 5 tanků, oni mají 1, 2, 3, 4. Mají 4 tanky, no, tak ono jako. No, jedna příklad, to je asi dobrá Bčko teda. To je 28. Tak maršále rozhodni, co maršále. No, brání máčko. To je tady štuka. Máme lítá druhá štuka. Aha, no jenže my jsme měli všechny tři tanky. Oni jsou v letadlech. Hele, tak to, tak jdeme vzít to C-čko, teda. Bude muset, no. Tak já už přijíždím k V. Ty vole. Ta štuka tady házá asi na BT-čko. No, ne, to je než, to je 20, to je 38. Jo. 37. 38, říkáš to dobře. No, jeden, jo, takhle já se zůstal, protože má tam jeden na to Cčko, já jdu s ní teda. Já tam jedu taky. Tak jo. Tako tady není jiná možnost, oni stejně pojedou na Ačko, že jo, teďkonc. Ale to teda nejede, tyjo. Zase tam mám nějaký Číňany, tyjo, posazený.
Kde se střílí? Taky jsem zaslech střelbu. Postřílá to štuk někdo. No, ale víš odkáď? Ne, to bude někde za tím lesem. To zdálo, že to šlo hodně zleva právě, tak jsem si nebyl jistý. Mně to přišlo. Ale právě na to Ačko vůbec nemusí jet už teďko. No nemusí, no, já si použiju mozek. Čemu už úplně nevěřím, ty máš 1900 bodů za jeden letadlo, jeden tank, jednu asistenci a dvě zóny, jo. To je strašný, ty. Ale skvělý tankista. Ty vole, my to máme ještě, to má tank. Ty vole, my nejenom máme tolik tanků zase, ty vole. Jsme to nabrali, ty vole. No, 4 tanky, to není dost tak moc. Oni mají taky 4. Ne, oni mají 3, ne, 3 no. Ale mají týpka, který má 3 kg ještě žádnou smrt, tak... To by mohl být nebezpečný, jo. Ten evidentně používá mozek. 7 minut do konce, no, taky žádná sláva. A ta ještě potřebuji vyskočit do bevka. No ještě 7 minut, tak když v poslední minutě vyskočíš, ty stačíš, že budeš sedět na letišti, že jo? A štuka něco bombardovala tady? No, no, ano. Já jsem si... Druhá štuka tam letí. Hází. Toč. A vidím tam... Ze střízítku. Trefa. Ty vole, trefa se prostřed. A hoří do tím barákem. Přiznám se, že nevidím nic. Půjdu hoří. Já tady nemůžu trefit. Tohle trefa. On je ve vesnici, jo? Jo, a už. Hezky. Ah, už mám letící. Druhá smrt. Ty vole, aby ubývali pořádně body, ono to ještě bude zajímavý tohle. Ale já už musím jít do toho, už mají oba živý. Ale dva nemají smrt ještě, oba dva. Ale vydrž vyskočit, fakt můžeš minutu před koncem, jo. Já bych měl, aby oni se to vysrali a... Ale nevysedou se na to. Tři lidi, jednoho mají se dvouma smrtma, hele moču letadla. Nějak si myslím, že ta Z30 bude někde tady u mě. Když body mi neskáčou, by asi taky ne. Tak, to je divný. A je to strašně přirodný. U toho C-čka. Bereš ty? Vidím tady 28 bílou. Kde? Jede od Bčka. Pana se Martina. A já vidím. A blbě střílím. Dobře. A, tak vidíš ten čout? Ne, ještě ne. Váchle čout tady uprostřed toho. On je někde zhruba u té spadlý pešky, jak bývá. Aha. Jo, už to vidím. No, tak to se mi snad zdá. Já tam prostě jedu.
A nebo ne, počkej, já si počívám na toho Homeliona, ten bude určitě tady na C-čko. Pěkný Vastar, určitě. Ty vole, on se zabije v té štuce, blbec. Mají dva tanky, ty jo. Ale skáču z toho hlu, bylo tady. OK. No, ty vole. Jo, to no. Jsi napsal někomu, kdo no, už no, tě trefil no, předtím. Vole, já by to stihl, ty vole. Ale dvě minuty, prosím tě. Jo. No. Stačí sedět na letišti. No, já tam ještě jsem mi načítal mapa, ty vole. Teď. Startuju motor, radši. Skáčou mi body, ale on se pro mě jede. No. Jak to, že jsme, jo, my jsme vyhráli, protože ono ne na časový limit, ale na to, že uběhly tikety.